Čau lidi, dneska tu máme nový vlak, jak už asi víte z té tapety tohohle videa, tak je to právě čínský rychlovlak CRRC Sirius. Tahle jednotka už od pohledu vypadá prostě jako pěkně, akorát se teda divím, že ji RegioJet nepřečáral na žluto, tak buď to je nějaký nový design, nebo to prostě ještě nestih. Tato jednotka, jak už jsem říkal, pochází z Číny a na to, jak vlastně jezdí, jaký je interiér a jak je pohodlná, na to se dneska v tomhle videu podíváme. Baby, you want it all. Tak, právě tu zastavil ten čínský rychlovlak od společnosti RegioJet. Nestihl jsem teda ani natočit příjezd, ale tak snad tak nevadí. Vypadá to, že nejsem jediný, kdo tady natáčí. Zatím se teda nic neděje. Nevím, nějaký čínský ovládací systém dveří asi nic nedělá. A? Jinak jako první dojem fakt dobrý od toho čínského rychlovlaku. Dokonce teda najdu nějaký volný místo. Docela pěkný. Vypadá, že je volno. Sedačky, docela pohodlný. Stoleček, samozřejmě, to je dobrý. Teda ne moc čistý, co se s tím dám dělat. Není tu teda koš ani zásuvky, ale je tu vždycky nějaký žlutý časopis a tak ještě nějaký žlutý časopis. Jinak zatím docela dobrý. A pak tu jsou ještě tyhle ikonický místa k stání a stojí se to docela dobře. Je tu stoleček, je to takový prostě vyšší sedačka. Nejsou teda zásuvky košnic, ale docela dobrý. Tak, vlak se právě rozjíždí. Tamhle je úplně superový informační systém v podobě tabulky, kde je vidět datum, rychlost vlaku, pak nějaká ta reklamka na RegioJet. Dokonce i teplota ve vlaku, i venkovní teplota. A taky to docela pěkný hlášení. A vlak se právě teda rozjel. Opěrky jsou tu takový jako RegioJet prostě, pohoda. A zatím fakt dobrý. Vlak se teda právě rozjel na 85 km za hodinu. A jako nějaký vibrace tu jsou, ale to je spíš asi tou kolejí. A jinak, asi to není první video, ve kterém to o tomhle vlaku slyšíte, ale ty sedačky jsou třeba jako akorát pro mě, jako že prostě vidět, že to je z Číny a že to je prostě koncipovaný na nižší lidi, no, ty sedačky. Vlak se právě rozjel na 120 a docela to skáče, ale jak už jsem říkal, asi to je spíš tou kolejí, tou tratí. A zatím moc dobrý pocit, jo. Snad se mi to ještě líbí víc než Pershing s vagónema. Prostě je to čínský rychlovlak. Prohlídl jsem si docela soupravu a jako tenhle vlak je fakt dobrý a jako fakt výborný pocit.
Taky cesta tím vlakem nádherně rychle utíká. Už jsem asi v půlce trasy a jako fakt dobrý. Dále je tu ještě docela silná Wi-Fi. Zase RegioJet žlutý. A taky je tu zase nějaký takovýto menu, jako bývá v RegioJetovacích. A spoustu jako dalších vymožeností takových. Záchod je tu takový docela prostorný. Pak je tu umyvadlo se zrcadlem, ale ne moc čistý. Taky jsem zjistil, že to s těma zásuvkami není pravda, protože ty zásuvky jsou tady pěkně pod sedačkou. Dále jsou to potom ještě takové sedačky, které mají tady vysunej ten mezi ten. A jsou docela pohodlný, jako. Jsou tvrdý, ale mají takový příjemný tvar prostě. A taky ten vlak má docela dobrý, že tady je třeba místo pro vozíčkaře a pro kočárky a je celý jako nízkopodlažní, že je prostě jako hodně dole. Tady je zrovna nějaká vysokopodlažnější část, ale jinak je takový hodně prostě územně. Tak já se teda s CCR Siriusem právě loučím. Fakt jako nádherný vlak, nádherný zážitek a možná potom na RegioJetu začne jezdit v běžném provozu a u Leo Expressu bude jezdit asi na vlacích LE, jestli se uchytí. Tak na závěr bych jako řekl, že jako jo, dobrý, fakt jako nádherný vlak, nejspíš teda z mýho pohledu. Odhaduju, že RegioJet tam asi ještě udělá nějaký změny, možná ho přetře na žluto, možná to udělá jako celý víc RegioJetácký, protože jsem se díval, že tam některé vagóny byly dokonce zavřený, ale tak jsou to začátky a ten vlak je ještě pořád v testovním provozu, ještě jako ani není nějak rozjetej. Tohle video bylo teda jako obraznější, protože jsem neměl prostě tolik záběrů a kdybyste chtěli třeba vidět něco, co v tom videu nebylo, tak se buď to mě v komentářích zeptejte, anebo na YouTube je prostě spousty videí o tomhle vlaku, když tak je to teda CRRC Sirius. Možná jsem ve videu někde zmínil, teďka se nejsem jistý špatně, CCR Sirius, protože to je takový, prostě zní to o něco líp, ale když tak je to CRRC. A pro dnešek to je asi všechno a já se s váma teď sloučím.